přišli jsme se zeptat, jestli nám ty dvě krásné kopretiny půjčíte na večer. Aby jsme se s nima pobavili, potancovali. Tak. Tamhle koukej, hele. My máme kluky jako koně a holky jako luční květ. Přesně. A teď vám váš starosta řekne, že věneček z konvalinek na Májích v Domoušicích v roce 2024 vyhrává